Zdravím lidi, já jsem Black Widow a vítám vás u dalšího modářského videa. Jak jsem slíbil, hlásím se z města Stot, kde jsem na modářské výstavě. Modelů je tady poměrně dosti, účast je hojná a pojďme se tady podívat, co tady bude k vidění, protože kdo tu není, uvidí jenom to. Přeji hezký den a užijte si to. Vítáme všechny účastníky naší modelářské akce KidFest. Dnes se scházíme po roční odluce a koukám, hojnost účastníků je velká, jak v modelech, tak i hodně návštěvníků. Vítám všechny naše prodejce, kteří se zúčastnili také ve velkém počtu. Máme jich to asi 8. Obvyklí prodejci, Artur Model, pan Bílek, Ara Models, pan Černý, co právě podložky, Plastic Planet a pan Krejčí. A zapomněl jsem na pana Houbsku. Všem děkujeme.
Děkujeme všem našim prodejcům za sponzorské rady a těšíme se, že se sejdeme opět zase ten zdravý zde ve stodě. A můžeme pokračovat s vyhlášením. Takže chvíli pozornosti začneme. Takže třetí místo kategorie letadla 1+72, 1+144. Třetí místo Karel Šindelka. Druhé místo Kindl Martin. Fek Petr. Kategorie letadla čtvrtková vrtulová bojová cena starosty a tu vyhrál Bílek Bohumír. Třicátý druhý ročník Kitves je u konce a jak říkal už kolega na začátku, děkujeme vám za návštěvu. Docela se vydařilo, je pěkný počasí, dneska bylo všechno, takže dobře dojdete domů a příští rok si myslím, bez nějakých komplikací 2023 budeme dělat 33. ročník. Takže děkujeme všem, že jste přijeli, vystavovali a hlavně taky našim sponzorům a prodejcům. Mějte se, nashledanou. Jak jsem slíbil v průběhu videa, pár slov závěrem k tomu, co se tam událo. Chtěl bych v první řadě pochválit organizátory, že ve čtyřech lidech zmátkli úctíhodný výkon a soutěž vůbec udělali, což jako hodnotím rozhodně kladně, byla tam i velká účast prodejců, dalo se i leco skoupit, a to i pro mě, byť nedělám mainstreamovou modelařinu. No ale bohužel byly i věci, se kterými jsem úplně nebyl spokojen, některý jsem se snažil řešit už před samotnou akcí, ale OK, pojďme si to projít po pořádku. První věcí, co mě zarazilo, je absence elektronické registrace před samotnou soutěží. Bohužel, pokud vezete jeden, dva, řekněme pět modelů, tak to nevadí. Ale pro boha, já jich vezu téměř 110 a vypisovat 23 papírků rozhodně není komfortní záležitost. To, že jste nechal tím, že byste měli elektronickou registraci předem, byste měli určité povědomí o tom, kolik prostoru potřebujete pro každou kategorii. Takhle se bohužel stalo to, že kategorie číslo 9 byla rozdělená na dva úseky, nebyly ty úseky u sebe, ten stůl byť dlouhý několik metrů, možná 10 až, nevím úplně přesně, to bych kecal nějakou kravinu, prostě ten stůl byl plnej. Naproti tomu první, druhá kategorie, ty stoly zely prázdnotou a jestli tam byla zaplněná ani ne třetina stolu, tak to bylo hodně smutný. Kdybyste dali na devátou kategorii prostě víc prostoru, udělali byste mnohem lépe. Tak, pojďme dál. Hodnocení soutěže nechali organizátoři na divácích, tím nemám sebemenší problém. Ovšem při vyhlášení výsledků jsme se dozvěděli tři nejlepší, ale bohužel jsme ani nevěděli, za který model to ocenění dostali,
Takže v podstatě jo, no name osoba přišla na pódium, převzala si ocenění a zase odešla, ale člověk vůbec netušil, za co to vůbec dostal. A když už to hodnotili diváci, tak by bylo dobrý vědět i kolik bodů nebo počet hlasů ten konkrétní model dostal. To, že jsme se to rozvěděli, je docela smutný. No, mě osobně by to teda třeba zajímalo. No, zkuste o tom zauvažovat. No a třetí problém, asi dle mého názoru největší, je, že jste sloučili 4 kategorie dohromady. Nebo možná i 5. Počítám. Civilní technika, lodě, figury a bysty a sci-fi fantasy. Chápu, že sci-fi fantasy se občas prostě míchá do kategorie ostatní, ale OK. Takže minimálně 4 kategorie jste sloučili dohromady. To je jako jít na být farmářem a jít na výstavu jablek. Máte tam zelený jabka, červený jabka, žlutý jabka a do toho mrkev a brambory. Soudruzi, takhle prosím ne. Zkuste, chápu, možná jste tomu, vás k tomu vedli organizační důvody, ale já osobně za mě považuji tohle za těžké selhání a je to důvod k tomu, abyste něco zlepšili. Pokud byl takový problém a rozdělit to do více do kategorií, vytisknout pár sad diplomů navíc, myslím si, že to není takový oříšek, který by se nedal vyřešit. Zkuste prosím o tom zauvažovat. Ta soutěž má 30 let, 32 let tradici. Opravdu, za mě je tohle z toho hluboké zklamání. No a poslední hřebíček do rakve téhletý soutěže byla samotná restaurace, která byla prakticky za rohem, ale výběr ze 3 jídel a výmlouva číšníka, no my o víkendu běžně nevaříme. Ne. Takže rád se sice do studu přijedu podívat, pozdravit pár známých tváří, který jsem tam potkal, seznámil jsem se s fajn lidma, ale za mě je to apel k organizátorům, abyste zkusili trošku zapřemýšlet, zapojit šedou kůru mozkovou, anebo alespoň si to nějakým způsobem obhájit a někteří jedinci, jmenovitě já, potom nemuseli být zklamaný. Přeju vám hezký zbytek dne a někdy u dalšího videa. Ahoj. Vážený diváku, děkuju za shlédnutí videa z kanálu Black Widow Hammer. Rovněž děkuju za čas, který jsi na tomto videu strávil, a tvůj odběr, like a komentář nebude nikdy zapomenut.